Dobré ráno, dámy a pánové, dneska už trošičku komornější prostředí. Dovolte, abych přivítal pana hejtmana, ředitele letiště, ředitele hasičského záchranného sboru, zástupce celní správy, zástupce provozovatele vrtulníku a všechny ostatní členy vedení kraje a samozřejmě vás, kteří jste při této slavnostní příležitosti nás poctili svojí návštěvou. A dovolím si konstatovat, že pro záchrannou službu Jihočeského kraje nastala dneska poměrně dlouho očekávaná a vytoužená příležitost otevřít zase jeden z prostorů, který nám umožní lépe a kvalitněji pracovat, a to je tedy otevření letecké, základny letecké záchranné služby zde na letišti v Plané. Přeju, aby to sloužilo, abyste vy tady, záchranáři, byli spokojení a abyste včas poskytli pomoc těm, kdo jí formou letecké záchranné služby potřebovat budou. Děkuji samozřejmě. Já vám přeju, aby se vám tady dobře pracovalo, abychom my ostatní potřebovali vás co nejméně, a když vás budeme potřebovat, tak abyste přišli včas a pomohli. Já za sebe jsem opravdu hodně rád, že ta stavba nyní je ve stavu, kdy ji můžeme slavnostně otevřít a kdy může začít sloužit všem, kterým sloužit má. Jak říkala paní náměstkyně, ona se nerodila úplně jednoduše. Není to jednoduchá stavba, řešili jsme spoustu problémů v jejím průběhu, ale... Asi potvrdím to, co říkal pan doktor Slavý. Je to jedno z nejkvalitnějších a... můžu říct nejprofesionálnějších základen, který znám ať už v České republice, tak i napříč Evropou. Takže i počasí nám přeje, takže bychom si dnešní den užili. Všechno nejlepší záchrance, ať se nám daří.
se opět odcházeli hasit požár a takhle to v podstatě probíhalo celé léto. Tak za to jim patří můj obdiv, za to jim patří moje poděkování, já už jsem jim poděkoval písemně, nyní jim děkuji. Kdyby se třeba někdo chtěl dát k vodním záchranářům, co proto musí udělat? Musí absolvovat nějaký výcvik, nebo vy ho vycvičíte, protože to asi není sranda zachraňovat lidi z vody. Tak my jsme dobrovolný spolek, který funguje v podstatě v celé republice, na těch, tak ho naučíme, jak to je plavání, potápění nebo poskytování první pomoci, ovládání třeba plavidel od kajaků, mořských nebo klasických kajaků, kánoí, raftů, prostě ty plavidla, které znáte, a samozřejmě i motorové čluny. We'll be right back.
Tato stříkačka byla oblíbená především u hasičských sborů na vesnicích, takzvanou trakařskou stříkačkou z 18. století. Opět uvidíte hadici s konopným lákem, která nejdříve propouští vodu, ale jakmile se hadice namočí, plátno se zatáhne, tak se stane vodu propouštět. Vy jste se unavili, že se sílu budeme pumpovat ještě tamhle s tou velkou stříkačkou, tak byli...